31. květen 2011 zapsal další řádku do historie budějovického fotbalu. V tento den za krásného letního počasí se totiž uskutečnilo na hřišti fotbalového klubu dvojfinále o pohár předsedy Jihomoravského krajského fotbalového svazu. Budějovický fotbal slaví právě letos své kulatiny. Kolikáté, jak se vlastně vyvíjela celá historie budějovického fotbalu? No, letos slavíme 90 let založení Kopané v Bučovicích. Nejprve to bylo pod označením Tatran Bučovice, později tedy tělovýchovná jednota Bučovice a v roce 95 jsme se vyčlenili jako oddíl Kopané z tělovýchovné jednoty Bučovice a založili samostatný klub FC Bučovice. A od toho roku 95 fungujeme jako samostatný klub. V těch uplynulých 90 letech byly nějaké mezníky, které ovlivnily ať už kladně či záporně historii budějovického fotbalu? No, teď, když to zhrnu, tak se člověkovi tak hned nic v hlavě nerodí, ale rozhodně významné milníky jsou zejména v mládežnické Kopané. Byl to dorost éry Jirka Machala, Josef Vrána, Franta Čulík, Franta Keller a v roce 98 jsme postoupili s naší současnou generací do Moravskoslezské ligy, což byl vlastně nejvyšší mezník v Kopané v Bučovicích. Z tohoto kádru do Rostoneckého máme v současném mužstvu ještě 8 hráčů. Historie budějovického fotbalu se začala vlastně na tom spodním hřišti nebo ještě někde jinde? Bylo to na hřišti v Aleji, kde jsme působili do roku 2004 a v srpnu 2004 byl otevřen tento areál v souvislosti s předpokládaným průtahem městem Bučovice. Došlo k poskytnutí dotací cirka 30 milionů z hlediska ČSTV na vybudování tohoto areálu. Už jsme vzpomenuli, že budějovický fotbal slaví 90 let. Jaké jsou plány do těch dalších 90? My si vůbec žádné takové nějaké přemrštělé plány nedáváme. Víme, že bavíme veřejnost. Průměrně nám chodí cirka 200 diváků na fotbal. Myslím si, že je to svým způsobem nejvíc ze všech sportovních odvětví a musíme to brát tak, že fotbal je věc veřejná. To znamená, chceme bavit lidi a chceme bavit i sebe. Co byste teda popřál budějovickému fotbalu do dalších let? Do dalších let bych popřál budějovickému fotbalu víc takových bláznů, jak jsou já, Špičák, Goliáš a ostatní. A už by bylo taky na místě, aby nás někteří mladší vystřídali, protože není na světě člověk ten, který se zalíbí lidem všem, a tak jsme na tom i my. Čili bylo by dobré, kdyby se našla mladší generace funkcionářů, která bude tlačit tu káru dál. Ač je úterý všední den, na budějovickém stadionu je nebývalé živo. Je snad důvodem umístění finálové utkání Jihomoravského poháru 90. výročí založení budějovického fotbalu? Tak je to jeden z důvodů. My jsme v finále krajského poháru tady pořádali před 3 lety a byli jsme maximálně spokojeni, jak po organizační, po sportovní stránce všechno proběhlo bez problémů, tak proto jsme se rozhodli, že uspořádáme letos zase tady v Bučovicích, jednak, že je tady 90 let výročí fotbalu a jednak taky proto, že jsou tady dobří funkcionáři a výborné sportovní zázemí. Budějovický fotbal slaví 90 let, už jsme řekli, jak hodnotíte kvalitu budějovického fotbalu? Kvalitu budějovického fotbalu, tak já si myslím, nebo na můj vkus by Bučovice mohly hrát aspoň minimálně o třídu výš. Na to zázemí a na to, co se tady pro fotbal dělá, aspoň tak bych to viděl já z pozice předsedy krajského fotbalového svazu. Takže myslíte, že tato výzva se odrazí v dalším vývoji budějovického fotbalu? Tak já bych byl rád, já si myslím, že by si Bučovice vyšší soutěž zasloužili. V prvním zápase proti sobě ve finále nastoupili družstva starších žáků. V tomto případě domácí Líšně a hostující Svratky Brno. Již úvod tohoto finále byl impozantní,
neboť tým Svratky Brno již v první minutě vstřelil branku a rázem to bylo 0-1. Fotbalisté Lišně byli tímto úvodem očividně zaskočeni a celý poločas se bránili a nevytvořili si vážnější šanci. Naopak hráči Svratky povzbuzení jednobrankovým úspěchem hýřili aktivitou a měli na kopačkách další šance, které ale postupně nevyužili. Až ve 20. minutě se dočkali. Z nařízeného pokutového kopu zvýšili na 2-0. Dobrá hra Svratky Brno pokračovala a do poločasu přibyla další branka v síti Lišně po pěkné akci. Po změně stran se osmělili i hráči Lišně, což jim Svratka dovolila o poznání menší.